Čaute chalani, tu som ja Loši. Počul som, že idete na sústredenie, tak vám chcem popriať veľa šťastia. Makajte každý deň na sebe. Tvrdá práca sa vám vždycky vyplatí, aj keď budete unavení, tak skúsi sa trošku nakopnúť a dať do toho všetko, pretože jedine tvrdou prácou sa dostanete tam, kam aj chcete a dosiahnete svoje sny a ciele. Čiže makajte a hlavne nezabudnite, že je to aj o zabave, aby ste sa z toho radovali, aby ste sa jeden druhého podporovali a to je proste cesta a užite si to sústredenie a skúste vyhrať nejaké zápasy. Tak, čau kluci, zdravím vás do Javorníku, do Slezska, tady kapitán Královských Sokolů. Chci vám říct jenom, ať se vám daří. A já jsem začínal s basketem v Pardubicích, hraju basket už asi, já nevím, 20 let. Jsme basketbalová rodina, brácha hraje basket, mamka a taťka taky všichni hráli basket, takže basketem žiju celý život. A jestli chcete něčeho dosáhnout, tak jenom musí vás to bavit, tréninky vás musí bavit a nemusí to být jenom basketbal, celkově nějaký sport nebo co vás bude bavit, tak se toho držte a dělejte to a přeju vám hodně štěstí, ať se vám daří. Nazdar kluci, tak vás zdravím na soustředění. My už se známe, už jsme se viděli, některý vás tady vídám na zápase, což je super, takže doufám, že to hodně okoukáte. Minule, když jsem vás viděl na tréninku, tak je vás tam hodně šikovných hráčů, určitě se zlepšujete, takže využijte tohle soustředění, že to je moc důležitý. Hodně trénujte a držte na sobě, protože tyhle si soustředění, na které jedete, ty vás pak posunou hodně dopředu. Takže od toho se pak všechno odvíjí, že třeba někdy v budoucnu si můžeme zahrát spolu a pak za pár let my budeme chodit tady na vás se dívat. Ať se vám daří a makejte. Ještě si zapomněl, že jsi byl ve Španělsku 12 let. Tak to necháme na jiný video, jo? Určitě těch videí bude víc, takže... Když budete makat, budete 12 let ve Španělsku. Na téma Španělsko zase si popovídáme jindy, jo? Ať se daří. Guys, just wanted to wish you luck in your upcoming careers that you're about to start. Make sure you work hard, because all hard work always pays off and... You have a lot to look forward to. Playing basketball at a high level is very fun, and you guys will see one day if you work hard and just make sure you have fun above all things.